nejmocnější hráči. Skóre srovnáno, průběžný stav prvního setu od dvojic. Je z toho druhý bod, to je pro mě vyšlo 2-1. Se stava, todos os dias estava.
bylo řád úspěšný a snižuje na 6-7. Thank you.
za síť a Modřice opět vedou 3-2. Thank you.
máme tu challenge. Pokud se potom bude rozhodnutí rozhodčí, budu to možnost nadále ztrácit. Takže jde přezkoumání celé situace na obrazovce a teď se dozvíme, jaký bude konečný verdikt. Tak Ferdinand Hokka, Ferdinand Mitch, Johan, a u toho pomoci.